Takže čas Lukáš a vítám u soutěže Express, kde vyhráváte nejrychlejší správná odpovědi, netokrát lidí bude 5 a hrajeme o tenhle balíček, kde jsou křupky, Bebe dobré ráno, originál a normál a o 3% méně cukru, Bebe budu mít puding, vanilka, čokoláda, to všechno bylo v unboxingách samozřejmě lidi, kromě teda Bebečka, to nebylo jediné v unboxingách a budu mít, to asi budou uděláme unboxing a Bebečka. Jinak lidi možná rychle uděláme ještě unboxing v tomhle videu a na konci si nepopovíme a na konci si dáme tu soutěž lidi, protože uděláme to rovnou do jednoho a je to úplně primitivní, dáme si Bebe dobré ráno a Brumíka to kupí, protože to je od stejné značky, jinak Brumík lidi vychází, když není v akci 5 korunů, když je v akci teda, když ne, tak 10 korun je drahý lidi, bohužel, ale je různý příchuť, vanilka, banán, čokoláda a tak dále, nejlepší čokoláda musím říct pro mě, protože opravdu je to nebo duo, když je vanilko čokoládový, super, dobrá věc, jinak je to takovýhle malinký teď méďánek. A my si jedno samozřejmě ochutnáme ještě a jinak Bebe dobré ráno, to jsem vám ukazoval, to je, to vyrábělo i o 30% méně cukru, což je samozřejmě dobrý, protože ne všichni můžeme o cukru. No dobrý, přece no všichni nemůžeme tolik cukru lidí, takže proto tak, ani to brubíka bych neměl, no, ale jedno si lidi dám. Zajímají se to. A mi vidíte, když se není se to, tak je docela dobrý video. Akorát takhle ne, protože takhle mi nějak totiž vidíš. Zajímavý no. Protočíme si videa přes den. Takže tak. Jinak. Bebečko vychází taky kolem 8 korun až 10 korun, když není fakt si i 12, takže jako tak nějak. Má takový bonus v tomhle videu a jdeme na tu soutěž. Bude to 5 otázek, který se budou týkat předchozích videí unboxingu, takže se určitě pište a musíte, a ten nejrychlejší do odpovědi se na ně napíše. A zajímá mě, kolik příchutí, neboli kolik příchutí brček se vyrábí, už jsem na to říkal ve videu, dokonce jsem je jmenoval, stačí mi jenom počet, nemusíte jmenovat všech ty druhy, to nepotřebuji. Taková první věc, úplně primitivně jednoduchá. Pak mě zajímala, no chvilku mi to bude trvat, potom si ještě radši připomeneme. Na co jsme říkali unboxing? Na led? Jo. Na led. A tam to bude trošku lidi asi složitější, u tyhle soutěže. A zajímá mě, stačí mi jmenovat ty 3 tvary forem, co jsem tam měl na videu. Jakoby ovoce. Ty 3 stačí jmenovat. To je taková druhá otázka. Akorát nevím, jestli si budu pamatovat, tak snad jo. No. No, pak mě zajímá ty křupky, kolik mají obsahu arašidu, procenta. Říkal jsem vám to, může být plus minus. Dávám vám 5%, může být zaokrouhleno. Třetí mě to nejčí, to nemusíte desetinou čárkou, jak to je. To je třetí věc. A ještě přemýšlím, tam co dám. Jo. Ty pudinky. Měl jsem tam 2 druhy pudinku, zajímají mě, který příchutě jsem tam měl, obě dvě vyjmenujte. No. To je tak to je čtvrtá věc a poslední věc. Ježišmarja, to je asi hrozný tom. Taková závěrečná. A nevím, na to dál. Co mám tady si jistý. Ale jo, možná o tom dám lidi. Bude taková. No dále, to je moje. A zajímá mě, co jsem vám ukázal jako ještě bonus pudinkům. Neboli ta směs, na co byla lidi. Mě zajímá, ano. Tak, a to bude všechno. Když se připomeneme. Pokud jsem to nezapomněl, zajímá mě, že si napište, že ještě jednou, až to připomenu. Ne. No nic, lidi, to je moc dobrý pro mě. Zajímá mě těch 5 příchutí, co jem. Ne. No nic. Tak jsem vám prozradil asi něco teďkom. Zajímá mě prostě ty příchutě, co jsou brček.
Pak mě zajímá procenta arašidu v křupkách. Pak mě zajímají tři chutě pudinku, co jsem měl ve videu. V jednom, jaký pořadí to napíšete. No lidi, teď jsem zase včul, já jsem zapomněl, co jsem chtěl. Křupky, procenta, pudinky. Mě zajímají tři chutě. Tam mě zajímají počet tří chutí těch brček. Pak jo, ty druhý ovoce, jakoby na formách, co byly tři lidi, abychom to, abych vám poradil. To je hrozný světlo. A... Já už nevím, co jsem chtěl, lidi, už pláču. Jo, a ten bonus, co jsem vám ukázal k pudinku, ještě ta směs na co je, a to všechno napište a... Nejrychlejší to vyhrajete samozřejmě v pátek, tento bych měl lidi poslal balík, takže bude i video o tom, takže se na to těšit a já se tam rozloučím, soutěžte a tady soutěž končí automaticky, jak někdo odpoví správně, takže já se tam rozloučím, jinak ještě novinka, mám sponsoring, neboli odkaz, pod videem budete mít odkaz na moje webové stránky, neboli na další informace o mě a sponsoring prostě, kde se dozvíte další informace o mě plus o hrách a tak dále, jinak i pořád hledáme jakoby šéfredaktory pro herní mánia CZ, což je vlastně web o hrách, takže určitě se má to těšit a já se vám rozloučím a to je všechno vlastně, takže pokud mě se to vám uteklo žádný nový videjko a či informace soutěže a tak dále, prostě tak určitě dejte odběr, dejte zvoneček, aby vám to ne... protože to jsou takové dvě důležité věci, pak dejte like, sdílejte a já se vám rozloučím a důležitě něco sníst, protože je to takový, no. A musím něco vymyslet s tím světlem, protože ještě chci protočit asi dvě videa a je to takový divný tady, no. A dokonce to i v oči, v očima něco dělá veselé, no nic, tak já se vám rozloučím a čau.